Labky připraveny do akce, Raidere, pane. Děkuju. Ve městě se ztratili 3 ptáčci. Na tuhle misi budu potřebovat Sky. Vezmeš vrtulník a podíváš se na obloze po ptáčkovi Mirně. Je jediná, kdo umí létat. Do oblak a ještě dál. Bezva. Odvážné tlapky už se ženou. Raidere, našla jsem naše ptáky, ale letí pryč. Co? Všichni 3 Sky? Vždyť slepice a pštrosy nelétají. Létají, protože sedí v balónu. A je. Za tím balónem. Sky, zkus vrtulníkem stáhnout balón dolů. Vydržte, ptáčci. Padající pštros na 12 hodinách. Chasey, chyť ho do sítě. Wuf. Síť. Výborně, Chasey. Díky, ale Čikoleta je tam úplně sama. Trevisy, dostaneme vás nahoru, abyste dosáhl na lano. Marshle, doprav sem rychle hasičské auto. Jsem v jednom ohni. Jsem tu, Raidere. Fajn, vytáhni žebřík. Pap, žebřík. Tak, Trevisy, víte, co dělat. Jo, skoro. Mám to. Žádný strach. Pasažere, já, cestovatel Trevis, nyní přistanu se svým balonem do bezpečí k centrále. Děkuji, Raidere a tlapková patrolo. Zachránili jste zbloudilé miláčky. Kdykoliv máte opeřený problém, stačí štěknout o pomoc. Sledujte celé epizody na Nickelodeonu.